Ahoj, chtěla bych vám ukázat nový produkt, který je pro všechny, kdo mají atopický ekzém, lupénku, problémy na kůži, popálené místa, suché místa a v podstatě zkusili už cokoliv, ale stále se toho nezbavili. Tak mám pro vás něco, co je přírodní, které mám v sobě nádherné složení, ať je to prostě levandule, včelí vosk, CBDčko, spoustu dalšího. Opravdu v této krabičce je toho tolik a tak kouzelné složení, že jenom ta vůně mluví opravdu za vše. Chci vám to ukázat, to SOS balzám. Je opravdu krásný, má nádhernou barvu, nádhernou vůni a hlavně je přírodní. Takže kdo má zájem tento produkt vyzkoušet, napište mi a samozřejmě za zvýhodněnou cenu a s vaší recenzí budu strašně moc spokojená, protože já miluju vaše recenze, neboť tyto produkty opravdu stojí za to a kam se schová příroda, tam vždycky pomůže.